Tak co takhle dneska čokopě, co vy na to? Jako je to jedna z největších lásek mýho syna, očivně i dost lidí okolo mě. Takže budeme na to potřebovat 200 gramů hořké čokolády, budeme na to pak potřebovat jednu šlehačku, 100 gramů cukru, 5 vajíček rozdělených na žloutky a bílky a 50 gramů másla. Jako první, ať se tady toho zbavím, tak si dám cukr šlehat se žloutkama. To si vyšleháme do pěny. Máslo je potřeba rozpustit nad parou s čokoládou. Takže je potřeba si i nakrájet tu čokoládu. Toto si teda dáme rozpustit nad páru. Tak tady mám teda vyšlehané ty žloutky s cukrem. Tady mám rozpuštěnou tu čokoládu s máslem. Je potřeba ji nechat aspoň 2-3 minuty vychladnout. Jo, aby jsme to do těch žloutků nedávali úplně, ale úplně horký. Každopádně, jakmile to tam šoupnu, tak to prošlehám. A jakmile to bude promíchaný, tak tam ještě zamíchám šlehačku. Takhle v tekutým stavu, ale až to bude s čokoládou. Jakmile to bude hotový, tak do toho už ručně zamíchám vyšlehané bílky. No, takhle už to mám jenom promíchlý. A jdu si do toho dát tu šlehačku. Doufám, že nemám moc studenou, měla by být pokojové teploty samozřejmě. A je to teda 33 a je to 200 gramů. Jo, kdyby byla studená z ledničky, tak se nám ta čokoláda cuckuje. Takže rychle s tím do toho robota, jestli to promíchá s tím teplejším. Teďka si teda jako poslední záležitost vyšleháme ty bílky. Tak krásný krémový bílek. Tady mám vlastně veškeré ty věci, co jsme dělali předtím. A teďka už si jenom zlehka tam zamíchám ten krémový bílek. Samozřejmě zase ho nesmíte přešlehat, aby nebyl takový ten vysušený škaredej. Vypadá jak šlehačka, to je mňam. Tak a teďka do toho zase nejdeme úplně humpolácky, ale zase se z toho jako nezblázníme, jo? Takže prostě to tam zamícháme co nejvíc zlehka, ale nebudeme se s tím drbat hodinu, že? Kdybyste ten bílek měli vyschlej, tak by vám tam nechával třeba tady ty kuličky, které by se nepromíchaly, jo? A vidíte, že bílek už je tam ztracený. Tak a toto je ta věc, kterou chceme. Toto bude naše budoucí pěna, ale v ledničce zatuhne. Takže už zbývá jediný. Pokud se vám s tím nechce drbat, můžete si to tam nadat normálně lžící, je to tekutý nebo šupánkem. No a když to chcete mít hezčí, tak si to můžete dát do zdobicího pytlíku se špičkou. Zašpinit si pytlík. Já to dneska udělám pro vás na video, jinak nedělám. Jo, ona vám tam nezůstane, kdybyste to nechali ještě chvíli vychladnout, než to budete zdobit, tak vám tam zůstane i to kolečko, ale tady v tomhle případě jde spíš o to, abyste si nepokydali tu skleničku a vidíte, že já jsem si ji pokydala dokonale i tak, protože nemám čas to nechat schladnout, ale takhle to teda má vypadat. Naplním si takhle ještě zbytek krabiček, vychladit v lednici aspoň 3-4 hodiny a pak už si to ukážeme, jak to vypadá.